Já jsem ráno vstál, vzal jsem pejsky ven, oni se v tom sněhu vylítali, vyblbli. Fakt jej, oni to lítali jak magoři, ty vole, v tom sněhu. Vždycky jej, a mě nejvíc bavilo, kouděs prostě strčil čumak pod sníh, něco tam čumakoval a pak mu mrdlo a začal lítat úplně do kolečka, ne? Říkám, hej, chlape, ty máš dost. Tak, to vlastně můžu zavřít, to taky můžu zavřít. Fajn. Akorát tu naftu jsem si mohl dát spíš, co to je? Jo, tak. Tu naftu jsem si mohl dát spíš víc do, jakoby dozadu, bo tu nebudu potřebovat. Ale nevadí, tak si to dáme takhle na stojáka, ten kanistřík. Jestli nám tady bude trošku vyčnívat. Asi nám tady bude vyčnívat ven, ne, nebude super, když ho takhle položíme, tak nebude vyčnívat ven, cajk. Takže ještě si tady dáme kanistr. Tady si vezmeme kanistr. Tak. Kolik tu máme? 50 litrů. A tu máme 40, fajn. Takže ještě pak jeden kanistr budeme potřebovat. Tak, přelijeme. Jo, zase má 3 prdele energie. Sandy nabírá s nich do nahubku. No tak ty s ní chodíš s nahubkem, že jo? Takže jasně, že nabírá s nich do nahubku, protože že jo, ňufá v tom sněhu a tak. Takže kdyby jich moji psi taky nosili na hubky, tak je to to samé, že jo, akorát tím, že ty hubky nemají, tak nemají kam ten sníh nabírat. Tak, výborně. Tak, jeden plný. No, tak, otevři to, tak. Či co je? To bylo otevřené, tak počkej. Tak a proč to tam nechceš přelít, kamo? Tohle zavřem, však tu máme ještě 30 litrů, tak to tam... Teď už to funguje. Teď to funguje, jak to má fungovat. Tak, krásná práce. Kaž, jak jede stream, koukneme, jak jede stream. No, jak vidím ty... Jak vidím ten jezdící, ty donaty, co jezdí tady nade mnou nad hlavou, tak to celkem jako se pokousává a vůbec se mi to nelíbí. Já nevím, proč to já dělám, mi to jenom u long driveu. Že mi to dělá jenom u long driveu, u žádné jiné hry takový problém není. San Andreas běží v pohodě, ETS běží v pohodě, jenom prostě ten long drive, no. A tak nevádí. Tak, přelijeme posledních 10 litrů, nebo kolik jich tam bylo. Tak, a myslím si, že naftu máme do zásoby nějakou už schovanou. Zbyly mi nějaké kanistry, že bych přelil aspoň tu vodu. A i když barel s vodou bych si mohl nechat, ne? Že vody není nikdy dost. Vody není nikdy dost. Tak. Jo, 10,4 litru. Tak. Fajne. Tak to tady takhle. Položíme ten kanistřík. Jedna nafta. Tak jo, co bych za to dal mít, jako hele, největší sranda je, že já doma mám přesně tady ten kanister, co je v long driveu, tak já ho mám. Já bych ho vám možná mohl ukázat, bo já ho tady mám v pokoji schovaný. Ale přesně taky 20 litrový kanister mám, sice ho takovou, už jsem ho dlouho jsem ho nepoužil, naposled jsem ho měl použitý, když jsem jel v roce 2019 do Belgie, ještě s Oktávkou, na 24-hodinový závod SPA. O tom bych vám taky mohl když tak povykladat někdy, kdybyste měli zájem, nebo klidně dneska, jestli byste o tom měli zájem. Hele, počkej, potřebuju to přelít. Tak. No a abych právě nemusel tankovat drahou naftu v zahraničí, jakoby třeba v Německu nebo tak, tak jsem si natankoval plnou nádrž do auta a ještě 20 litrů do kanistru. No a potom, až jsem spotřeboval tu naftu, co byla v kanistru, teda v nádrži, tak jsem dojel do kanistru a krásně mi to vyšlo na celou cestu tam. No samozřejmě v Belgii jsem potom už natankovat musel zpátky, že? Ale jakoby, že jsem natankoval plnou v té Belgii a pak to jsem dojel. To mi krásně vyšlo, ta nádrž mi vyšla krásně tak, že jsem vlastně vylez tak. Že jsem tankoval pak až jakoby, když jsem projel hranice do Česka, tak jsem pak jakoby už tankoval zase v Česku. Že mi ta jedna nádrž vyšla vlastně přes celé Německo.
Sice jsem dojížděl úplně že tam dojezd byl nějaký 20 kilometrů, ale vyšlo to. Musíme jít venčit, ale stream nechávám běžet. Do kolika pojedeš vůbec? Hej, ještě nevím, nemám to tak nějak jakoby dané, ale dokud to mě i vás bude bavit. Samozřejmě pokud vás pak přestane bavit long drive, můžeme změnit třeba ETSko nebo ho Car Mechanic, ten strašně dlouho nebyl. Já vím, že je, ale ani já teďka na Car Mechanica moc nemám náladu, proto ho ani teď nestreamuju, ale jak budete chtít Car Mechanica, tak se na to můžeme klidně vrhnout. Tak, naházíme teda zpátky věci do auta, do kufru. To jsem netušil, že se mi všechno takhle hezky vejde do kufra. Ale mám radost, že se mi to tu vejde a nemusím za sebou tahat vozík. Tak. Super. Dej to tam všechno. A furt, ale ještě furt tady mám, vole, 20 litrů. Ještě, počkej, ty vole. Já mám kanister přece tady. Tady je kanistr, tu je 1,5 litru vody. Takže ještě si tu vezmem kanistr. Tak a ještě jeden si tady odsud vytáhnu. Nebo San Andreas, jo, dej San Andreasko. No tak to ale bude muset k tomu potřebovat. Ty vole, už mluvím tak, jak vy píšete. Slivovice, cože oni místo alkohol tu dali slivovice? No nevadí, tak se napijeme alkoholu, ne? Vypijeme alkohol, tak vyčurej to. Tak, budeme pít a čurat zároveň, ne? Hej, to fakt ta slivovice. Já jsem načural do toho kanistru. Tak počkej, svedni to, počkej, on je otevřený, jo, ne, dobře, to vylijem. Tak to vyčuráme. Tak, vyčurej to. Vyčurej teda ten alkohol. Tak. Výborně. Tak, krásná práce. Teď. Tady se napijeme teda vody. Doplníme si ten. Oka, ne, nebo se. Nebo dej se na Andreasku, jak říkají kluci. Ale musí mít přístup od Eka. Přesně tak k tomu. K tomu, abych dal San Andreasko, tak mi musí Eko zase zpřístupnit to, jakoby otevřít mi to v tom. No, na Steamu, jelikož mám jakoby sdílenou knihovnu s Ekem a pokaždé, jakoby, když vypnu počítač, tak musím jakoby to znovu si to musím prostě autorizovat, no a na to potřebuju právě Eka a to, aby byl u počítače, takže uvidíme, jak to půjde dneska a když tak mu napíšu. A on se mě ptal, jako co chci dát do víkendu, tak počkej, tak kam to liju? Liju to někam, nebo to nikam neliju? Jo, já jsem to lil sem, aha. Dobré, fajn, cajk. Tak kam to liju, sem to liju, fajn. Tak, vidím to, už je to prázdné, nebo je to plné? Je to ještě 0,7, takže to se napijem. Bo ještě potřebujeme doplnit tekutiny. Tak, už je to prázdné, fajn, takže prázdné, kolobasku si tady vezmem. Ještě otevři dveře. Vezmi tu kolobasu. Vezmi ten wurst. Tak, hoď to sem, nevím, jak se řekne maďarský klobasa. To by mě zajímalo, jak se třeba maďarsky řekne klobasa. 0,4 litru. Počkej, můžeme se takhle napít? Ale nevadí. Myslím si, že když to takhle na sebe vyliju, že budu pít, ale asi ne. Fajn, a ještě to schováme tady dozadu tu vodu. Tak, caj. Zavři to. Pohoda. Jo, a ještě ty houbičky tady. Tady tyhle houbičky ještě si vezme, i když ty vlastně můžeme dát. Jo, vešlo se to tam, fajn. Dobrá, tak jo, takže jsme všechno, co bylo ve vozíku, tak jsme nacpali do kufru. Tím pádem jsme ani nepotřebovali tu paletu, takže tu paletu hodím do hajzlu. Tak, běž paleto, běž, nechci tě. Tak a pojedeme čistě jenom se samotným autem. Tak doufám, že to pojede mnohem líp. Tak fajn. A startuj to. A jedem. Klobás z. Čtyřku už máš koupený sám, ne? Takže tam tenhle problém řešit nebudeš.
Ještě ji nemám koupenou, ale budu ji mít koupenou. Koupím si ji potom, až přijde na čtyřku řada, tak si ji samozřejmě koupím. Takže ano, tam tenhle problém nebude. A u GTA 5 už taky ne. Jenomže jako já bych si koupil i to San Andreasko, i tu trojku Vice City San Andreasko, aby si všechny tyhle GTAčka taky koupil. Jenomže problém je ten, že ježišmarja, to hnedka jede mnohem, úplně jde cítit, že to jede mnohem líp bez toho vozíku. Že prostě už to nejde koupit. Že jenom jdou koupit ty remastery, ty blbé remastery, a to my přece nechceme hrát. Takže proto to mám půjčené od Eka. No a žádnou, a hlavně ani žádnou VRS verzi nemám, že? Jakoby, že by nějakou staženou nebo něco. To klobás se ale řekne v Maďarsku. No jako já vím, jak to, jako že to myslíš maďarsky, ale to asi úplně klobás z... Wow. To světlo už jsme neměli předtím, že? Dobré, žijem. Hele, poklice, jo, tady jedna poklice chybí, ale mám pocit, že chyběla i předtím, ne? Ani nevím. Ale pohodě, žijem, jedeme dál. Tak, přidej, rožnem si světla. A valíme jak o život. No, zahraj tu trojku, prosím. Hej, kamo. Pohodě, žádné prudké pohyby, jo, hezky, v klidu, pomalu, tak a jedem. Jsem zvědav na... Počkej, jsem zvědav na první trailer z GTA 6. Ne klobás z, ale kolbás, jo, kolbás, jo, promiň. Kolbás, jo. Zajímavé. A teď jak se doopravdy řekne klobáska maďarsky, prosím pěkně? Já jsem taky zvědav hlavně na první trailer. No až to, počkej, a když je ten trailer má vyjít, nevyšel už náhodou? Nebo počkej, ne, on někdy v prosinci, ne? Myslím, teď někdy v prosinci má vyjít. Já už ani nevím. 5. prosince. Čak to je za 3 dny? Ale co to tady je? Tady je motorest. Budeme tu zastavovat? Asi ne, teď jsme stáli dost dlouho, ale světlo. Pičo, co to bylo? On se tady objevil. Může mi někdo říct, prosím pěkně, co se to právě teď tady stalo? Já jsem se sekl do auto. Jako fakt jsem se tady zasek v autobuse. On se tady prostě spavnul autobus. A já jsem se sekl do... Já jsem se do něho seknul. No, teď mi upadly světla obě. No. Ježišmarja, co se to děje? Já se zkusím... Třeba to přes noc se to nějak spraví, ale moment. Hej, fuj, to byl v 15.00 našeho času. Hej, ten autobus se tady prostě... Tak, věď. Ne, chcíplo mi to, nevadí. On se ten autobus prostě tady objevil. Ale já když vystoupím, tak mě to určitě zabije, tak počkej, já vystoupím tam. Ten autobus se tu prostě objevil odnikud. Prostě z ničeho nic se ten autobus tady objevil, ale trabant na střeše. A právě přemýšlím, co to byl ten výbuch. Čiže jde, jo, toho, že tvoje mi... Už je to moje místo. Jak on prý, tohle to je moje místo. Tak vyběhni na střechu. Tak co je na střeše? Na střeše nic není. Se jako nevím, co to byl za výbuch a kde se ten autobus tady vzal, ale jako sakra, co to bylo, akorát vidíme, že ten autobus má kola, má motor, ale jezdit s ním nechci, bo je pomalý. Ach jo, tak počkej, tak to, hej, autobus se, odtlač ho pryč, odtlač ten autobus pryč z mého auta, dobrá rána to byla, no, mi to úplně, jak to mám ve sluchátkách, to úplně uši trhlo,
Víš, jakoby ne, že bych se lék jako lék, ale prostě škublo mi to do uší, to bylo úplně hnus. Úplně hnus velebnosti, tak stáhni ten autobus pryč. Ale musíme se odsud nějak dostat. Musíme se odsud dostat, nastartuj. Zařaď za jedna a jedem. Tak pojď, dostaneš se z toho. Dostaň se z toho, kámo, pojď. Pojď. Ne, asi ne, asi se z toho nedostaneme, očividně. Ale jo, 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 pomaličku, pomaličku. Padá to. Jedem, popojíždíme, popojíždíme, popojíždíme. Sice po malých kouskách, ale jedem, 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 jedem. Pojď, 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 pojď. Jakože není tady odkaz, co jsem nedávno vytvořil klip. Nazval jsem to zasekaný v autobusu. No není, není, a už je super, super. Výborně, dostali jsme se ven, tak teď to jdeme teda tak jdem to spravit, počkej, ale zhasni to, tak hele, proč mám ten klobouk, jsem sundal ten klobouk, tak, uf, no nic, tak tady si jdeme, co to tady, jo, zrcátko mi tu vypadlo, ježmara, těch věcí, co mi tady odsud vypadlo, ach jo, takže tady musíme si pro světlo zajít, hele, světlovém, to nám tady vypadlo, zrcátko nám tady vypadlo, ještě co to je, rádio nám tu vypadlo, tak ještě něco, hele, ale on má celkem pěkný motor a pěkný chladič, to by jako mohl, ale ne, autobusem jet nechci, protože on je strašně pomalu, nevím, autobus jezdí strašně pomalu, jenom 80 a to by mě asi nebavilo jezdit tak pomalu. Hele, to a dokonce má 40 litrů nafty. Jakoby je to celkem dobrý objev, co se týče toho, že má, jakoby má v sobě dost nafty, má dobrý motor, má dobrý chladič. Jenom jako ten výkon toho autobusu je, hlavně žere to jak tank, ještě víc než tohle to žere. Tak, ještě někde nějaké, kde mám ještě tu pokryci, tady mám ještě pokryci. Já nevím, úplně, nechce se mi úplně s tím autobusem jako jezdit, bo on je fakt jako pomaličky, ale když jako, můžeme si ho zkusit aspoň třeba jako nastartovat. Tak, pojď, tak, zavřít dveře. Proč je on otevřel zadní, já chci zavřít, ale tak, tak. Tak, sice tam nemáme chladič, ale takže, co to jako, že svítí, že přehřátý, nebo co? Asi jo. Tak. Tak tady si s autobusem zajedeme na stranu. Tak. Tak, stavíme. Jo, že prostě jako... Má tady naftu, má tady 40 litrů nafty, má tady motor pěkný, má tady, vole, všechno. A nazdar Vítku, ahoj. No, a ještě jsem to publikoval, nevím, ale nevyskočilo to tady. Aha, má dokonce i tažné, jo. Jakoby kartače máme, že bychom si ho vylepšili, vy to, ale když už, tak ten krátký autobus, ne ten dlouhý. No, ale já jdu spravit teda to auto. Já jdu teda zpátky tam dát ty světla, všechno, co mi tady popadalo, když jsem se tady prostě ten autobus z ničeho nic spavnul. A autobus se tu z ničeho nic spavnul a sekl jsem se do něho, no, takže... To nebylo moc příjemné. Ale není tady náhodou, nebude tady náhodou na tom pokryce? Není tady pokryce, škoda. Škoda, hele, ty zrcátko ještě zpětné. Tak, no, nasaj ho tam. Tak, fajn. A pokryci, vlastně jedna pokryce mi vzadu chyběla, že? Jsem měl jenom tři. Takže vepředu mám a vzadu mám, fajn, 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 fajn. Tak, a ještě si tady z autobusu co, tak si tady ukradneme světlo. Ukradneme si jedno světlo hezky. Myslím si, já mám pocit, že jsou ty světla všechny stejné, že to se nerozlišuje, jestli to je auto nebo autobus. Aha, ne, rozlišuje. Je to, hej, ale to vypadá zajímavé, je to větší světlo, co kdybych ho tam nechal, moment. Tak, vypneme světlo. Jo, je větší. Je to větší světlo. Hej, ale toto vypadá zajímavě. Co kdybych ho tam nechal, to velké světlo z toho autobusu? Jako vezmem si ho samozřejmě, vezmeme i to druhé. Hej, dívej, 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 dívej.
Hodíme ho semka, tohle světlo si vyndáme. Hej, už jsem zase hladový. Jsem zase hladový, jo, už hned se napapám. Světlo si tady schovám, tady si vem tu klobásku. Ach, jo, vem tu klobásu. Tak, najedz se, krásná práce. Tak, a... Hej, to vypadá dobře. No, jako vypadá to zajímavě. Ale třeba to bude aj líp svítit, ne? No, no to poznáme. Hele, když už jsem tu zastavil, nebo byl jsem nucen tady zastavit, tak se podíváme, jestli tu není něco zajímavého. Ale Trabant tam byl. Tady leží teda ten kamoš. No, tady u toho videového okýnka je ta Anča tady. Ach jo, hele, co tu je? Hele, 9,5 litru nafty. Pak jinak je tady samé hovno. Hele, tady je ještě něco. Hele, tu je stovka. Je tu stovka. Ona by to by bylo... Počkej, jo, ta loď. Jo, já jsem ji neviděl, bo byla tma, že? Proto jsem ji neviděl. Že bychom do té stovky dali V8 motor a jeli, vole, tady se stovkou a s V8. Ne, ještě, já chci ujet 1000 kilometrů s Plymouthem a potom, až budeme měnit auta. Tak, teď zatím nic, teď v pohodě, jo, dobré, hele. Dobré, nic zajímavého tu není. Na střeše tež nic zajímavého tu není, jenom záchod. No fajn. Dobré, no. A hele. 4 náboje z AKčka, takže si je určitě vezmem. Počkej, tohle musíme vzít a nabít. Tak, jo, to je prázdné, jo, to je prázdné a to je tady. Fajn. Fajn. Tak, se skoč dolů a pokračujeme teda tam. Trabant na střeše mě baví, jako. Trabant na střeše mě fakt baví. Hele, co je tady v tom kýblu? Je tam něco vidět? Ne, není. Je to prázdné, škoda. Škoda, že to je prázdné. Nevadí. Tak, jedeme dál. Kouď asi v pohodě? No, co tady začal valet na koberci? Ach jo, nevadí. Tak jo. Tak jedeme dál. No jo, tak já furt přemýšlím s těma kilometrama. Já ten mod potom odstraním a uvidím. No počkej, já to zkusím hned, moment. Uděláme takovou... Počkej, vypni to. Teď potřebuju udělat to, že to uložíme. Počkej, jo, tak uložit, přepsat uloženou hru. Ano, uložené, fajn. Tak, a já teďka udělám to, že to končím. Smažu ten mod s těma kilometrama a uvidíme, jestli to bude fungovat. Takže... Takhle, takže workshop. Tak. My mod, takže tenhle mod odinstalujeme. Tak, fajn. A jdeme zpátky do long driveu. Tak, 594 km máme ujeto, jo? Tak jsem zvědav, kolik mi to ukáže tady, jestli to bude stejné, nebo to nebude stejné, když tak jsem to prostě rozbil, no, ty kilometry, tak jako. Jo, 369, jasně, zůstalo to. Jo, a počkej, a kolik to ukazoval ten autobus? Kolik se teď jen tak pro zajímavost, kolik ukazovalo v tom autobusu? Kolik se ukazovalo v tom autobusu? Či posaď se? 593. Aha, tak tady je to správně. Tak jenom tam to nefungovalo. Tady to bylo správně, tak moment. Tak proč to tady? A tak kdybych to od... Takže vlastně ve všech autech by to mělo ukazovat správně. Vypni to. Možno... Vypni ten motor. Tak. To je zvláštní. Jakoby asi možná skrz to funguje asi jenom, když... Ono to asi funguje jenom u těch nových aut, co najdem. Že? Tak, když vlezu sem... 593, no. Jasně, takže to funguje pouze u těch jakoby nových aut, co se načtou. No nevadí, tak to tam nechám.
Ať vidíme teda, kolik mám ujeté, takže ten moc tam zpátky nahodím. Já to zkusím takhle sundat. No jo, ale to... tomu asi moc nepomůže. To jedině, bychom museli najít nového Plymouta. Já to ten mod tam teda zpátky nahodím. To bychom museli najít nového Plymouta a tím pádem... tím pádem jakoby tam od něho vzít... What the fuck? Co? Proč to nejde? Moment, znova. Takhle. A jakoby a z něho si vzít... co myslím? Ten tachometr. Tak počkej, kde to bylo? Že bylo... Když zase než to najdu. Dobré ráno. Takže kde to bylo, že to zase to musím najít mezi těmo. V těch modech, ale počkej, tady nějaký custom tachometr. Ne, to nejsou. Není ono, že jak se to zakramenovalo, či Alcatraz. No nic, tak to najdem, tak to zkusíme prostě najít. Vím, že to tam bylo, počkej takhle. Tak. Hned to najdu, už to hledám. Už to hledám, ten mod. To jsou světla, jasně. Tady to je. Tak, super. Už je to tam. Výborně, je to tam zpátky. To byla rychlost, jenom jsem ho musel najít ten mod, že? Ale jak jsem ho našel, tak je to v pořádku. Tak co, Vítku, jak se máš? Jak, kolik? 594 km, výborně. Ještě přehodím scénu. Co, Vítku, vůbec, jak se vede? Jak, co ten... Co, sníh u vás ve Zlínském kraji? Tak. No, dobré, tak potom prostě zkusíme najít nový tachometr. Zkusíme najít nový tachometr z toho. Z Plymoutu potom. Tak, jedem. A pokračujeme v krasojízdě. No, o čem jsem vám to chtěl povykladat? Nevíte, o čem jsme se to chtěli? Co jsem říkal, že bych vám pak mohl říct? Nevíte? No. No, Segra šla venčit. Kovísek kouká. Vítek, co, Vítku, co ty robíš vůbec? Škoda, že u toho long driveu není multiplayer, to by bylo ještě lepší, tak. Hele, ale už se blížíme aspoň k 1000 km, to je dobré znamení, že se až budeme mít celkově za chvíli ujet 1000 km. Budu brát, až budu mít prostě 1000 km tady na tomhle autě, jakoby až tam na tom, sice tam máme o 150 km jakoby navíc, než jsme doopravdy ujeli, ale to nevadí. Protože 1000 km si myslím, že je dlouhá trasa a... Nebo až, víte co, až mi řeknete, aspoň těch 500. No, nevím, no dokud mě to auto bude bavit, tak s ním pojedu. Asi takhle bych to řekl. Protože když bych si vzal stovku potom, jako, že stovka má menší kufr, zase tohle má větší kufr. Stovka má menší kufr a samozřejmě bych si do té stovky chtěl dát tady tenhle motor. Tím pádem zase budu potřebovat zásobu benzínu. Což samozřejmě mám, že jo, zatím. Tak, hele, 200 úplně nádherně si to valíme. Nic, žádné kameny nám nepřekáží, nic, je to všechno v cajku. Já mě trošku mrzí ta synchronizace tady toho těch kilometrů toho auta, co zrovna mám, no. Že se mi toto, je fajn, že to teda funguje u těch nově naspavnovaných aut, to je strašně super. Ale škoda, že to nefunguje tady na tomhle, no. A jo, bez toho vozíku to jede mnohem líp.
mnohem líp to jede bez toho vozíku. A nebo to prostě budeme dělat tak, že nebudeme syslit, nebudeme vůbec syslit jako nějaké hromady, nebudeme syslit hromady a hromady paliva a benzínu. Ale že prostě budeme mít, já nevím, třeba 40-60 litrů, to znamená 3-4 kanistry, co se mi vejde do kufru. Tak budu mít benzín, samozřejmě plnou nádrž a to. No a až prostě vždycky spotřebujeme nádrž, tak dolijem a pak budeme hledat další benzín do zásoby, že to nebudeme asi takhle hrotit úplně. Já vím, že tam byla benzínka, ale teď nezastavuju, už jsem teďka stal dost dlouho, takže se chci někam posunout. Takže mít prostě zásoby jenom na jednu nádrž dopředu. To by možná mohlo stačit, ne? Neříkej, že během toho, než spotřebujeme jednu nádrž, bych nenašel. Teď už jsem projel kolem dvou lodí, takže to by bylo v pohodě. Darec, Game Ministře, vítám tě, jsem rád, že jsi dorazil. Vítám tě u naší dlouhé cesty do neznáma za maminkou. Jsme tady v našem tom Plymouthu. A zrovna si to valíme krásných 200 v hodině. 202. To je pohodička. Přes poušť 2 kila. Ještě jsem si stáhl ten mod. Mod, že mi to odstranilo kameny ze silnice. Že se nemůžu do žádného kamenu narazit. To by bylo... Ve 200 by to byl velký problém. Jsem si všiml, že jsem tam nechal zrcátko. Že mi upadlo zrcátko, jak jsem se sekl v tom autobuse. No nevadí. Pokud najdu někde ještě náhodou nějakého Plymouta, úplně haluzacky, tak si z něho vezmu samozřejmě tachometr a ten. A zrcátka. No nic, jak se máme, Game Ministře? Jak to vypadá u vás se sněhem? Asi jako u všech, že jo? Všude je asi hromada sněhu. Hej, ale hlavně mě se to úplně líbí, mě to baví a co ještě víc, tak mě baví v tom jezdit. Úplně bych si sedl klidně do auta a šel se jen tak prostě projet. Jako samozřejmě to neudělám, protože nechci plýtvat zbytečně naftou. Ale úplně bych se šel někam projet. Nebo kdybych někam jel, vůbec by mi nevadilo, kdybych měl dneska někam nějakou cestu a jel někam. Ale co tady je? Tady je jenom... Jo, tam byl ten... Na rampu. Jakoby ten... Odtahový vůz, nebo jak se to jmenuje. Taky u vás sněhu jak svině? Tady je kalamita jak na Sibiři. 3 cm sněhu. A u muzea 4, že? Ale mám se fajn, co ty... Hej, ale tak jako... Jo, jde to. Co se týče kalamity, jako hej, u nás je takových... Když bych tak typ, tak těch 20-30 cm bych to. Ale když jsem byl se psama, tak jsem měl nohy jakoby až po kotníky ve sněhu, takže jakoby ještě až nad kotník. Já mám samozřejmě zimní boty, ale jakoby fakt sníh byl až ke kotníku, nějak nad kotníky trochu. V těch neušlapaných místech, takže jako jo. Je tady těch 20-30 cm tady je. Tak, zase dáme plný. A jedem. 380, fajn. Ale 1000 km bychom dneska mohli pokořit, jakoby celkově, že jo? Máme 600, jakoby celkově máme 600 km, takže potřebujeme 400 ujet. To není zas tak moc, to by šlo dneska zvládnout, co? Když se nebudeme flakat. A já si myslím, že když jedeme takhle hezký 200, tak to bude v cajku. Benzínu máme taky dost, takže na spotřebu se nemusíme hledět, můžeme jet klidně takhle plný kotel. Ale i když to automatické ukladání nemám, tak stejně se to sem tam prostě sekne. A ten long drive musí být asi tak brutálně náročná hra. Jakoby tím, nevím čím, že jako asi tou svojí velikostí, jakože se to furt generujou ty auta, ty objekty, ta mapa. Tak, není tady náhodou...
něco, co potřebuju. Hej, to turbo by mě celkem zajímalo. Tady je benzínka, tak se podíváme, jestli tady třeba nenajdem turbo, ne? Akorát úplně v té tmě, přijde to světlo. Tady někde bylo to světlo. Tak, vem ho. Tady, jo, tady je to světlo, tak vem. Tak, fajn, dej ho sem. Rožní a jdem. Dobré, zombik tu není, bo kdyby tu byl zombik, tak už dávno mluví. To turbo dmychadlo bych chtěl najít a zjistit, jestli to... Jo, to tak říkám, co to tady je za to, a to tady tak kouří ten, to auto. Neleží tu nikde turbo dmychadlo. Tady mám 1,3 litru benzínu. Jo, no, to tak čmudí kvůli toho oleje, že tam mám trochu oleje v tom, no. Dobré, takže nic tu není, pokračujeme dál. Jo, počkej, zas... to musím od... Počkej, mám ho? Nechci ho mít u sebe, to světlo, tak. Polož ho tam. Sedni si, zavři dveře. A kačko, taky asi nemusím mít úplně u sebe, srovnáme si pohled a jdem. Jinak jeho český kraj dostal na prdel silně. Mrzlo tam, nasněžilo 40 cm a místo toho tam jim šuplo 75 cm. No tak to je pěkná kalamitka. Jo, za 3 tam musí zůstat. To je pěkná kalamitka z nějakých půl metra sněhu, to jde? Přes nebo 3/4 metru sněhu? To je celkem pěkné. Hej, to se jen tak nevidí. Hej, jako na jednu stranu je to hezké. Čím víc sněhu, tím hezčí. Ale na druhou stranu, co se týče potom, když se chceš dostat někam do práce, na nákup, nebo hlavně jako na nákup, dobré, to, že pojedeš na nákup v kolonách pomaličku, jako by pomalu, tak jako to je to v cajku, ale když jedeš do práce, tak úplně nechceš, abys musel o hodinu dřív vyjet do práce jenom proto, že jsou na silnicích kalamity. A co silničaři? 13 000 domácností bez elektřiny, počkej, kvůli půl metra sněhu jsou bez elektriky. To je nějaké divné, jakoby... Co, že se potrhali někde, jakoby popadaly stromy, kable se potrhaly, nebo jakoby... Co za problém, že jsou domácnosti bez elektřiny? D1, dálnice 20 km kolona kvůli nehodě jednoho kamionu. Hej, tak to mě na D1 mě to vůbec nepřekvapuje, jakoby... A to, že je nějaká... A to se divím, že je vůbec jenom jeden, přetrhalo to dráty, jasně, chápu. A to se divím, že je teprve jenom, jako je, že jenom jedna nehoda kamionu. Se divím, že při tom, co je teď venku, že není, vole, že jsem ještě neviděl žádnou zprávu o tom, že by byla nějaká hromadná nehoda 20-30 aut na dálnici. Což je taká kalamita. Hele, co ten stream? Jako nic moc celkem. Hej, to mě celkem trápí ten long drive, že to takhle se kouše. Jako já tady mám puštěný na mobilu ten stream a jako nejde to úplně, já to u sebe vidím úplně krásně plynule, jakoby na počítači, že jo, tu hru. Ale stream koukám, že to trošku nezvládá. No já no. Taky se divím, jo. Tak buďme jako na jednu stranu, buďme rádi, že jo, ale ještě jako na jednu stranu jsem rád, že nikam dneska nemusím jet a nemusím mít nervy. Jako byla by sranda jet dneska ráno z noční. To by bylo hodně velká sranda. No ale... Ale jako neříkám. Mně se to líbí, já odpoledne asi potom po streamu, odpoledne se asi zase půjdu někam projít s pejskama, protože... Ten sníh je, nevím, jim se to líbí, taky mají z toho srandu, tak proč ne, že? Ach jo. Tak, valíme. Mě čeká dnes cesta poprvé na sněhu. Řidičák starý 5 měsíců, takže poprvé na sněhu. A jeva. Tak kamo, hlavně opatrně.
hlavně opatrně, měj z toho respekt, protože jak víme, hodně to klouže, akor když je to mokré, jakoby takhle, když jdeš čistě na sněhu, pojedeme se tady podívat, jestli tady třeba nebude něco zajímavého, to Turbot Michadlo by tam mohlo být. A tam je další nějaká budova. Jakoby nejhorší je mokrý sníh, kam. Jako když jedeš čistě, jakoby na, po ne, ne, když jedeš po, hele, vyspíme se, ať na to vidíme. Když jedeš po čistém, neuhrabaném, neposoleném sněhu, tak je to v pohodě, tak to auto jakž tak drží. Ale jakmile, jsem za půl dne prospal, jakmile ale najedeš na tu břečku, tak to je, tak to klouže jak na ledu. Jo, břečka je nejhorší. Tak, spravíme si to. Co to tu je, benzín? Nebo co to je? Slivovice, voda, krev. Zajímavá ba. Zajímavá kombinace. Tak, co to turbo? Turbo tady nikde nevidím. Škoda. Nevidím. Ne, není tu nikde nic schované. Tak, William to. Škoda, že tady není. Ono by bylo. Bylo by to zajímavé a hlavně by mě zajímalo, jak to funguje. Tak, ale zase se potřebujeme najíst. Takže tady dojíme ten zbytek té klobásky. Tady si dáme slaninku. Hele, světlo. Jo, to je vlastně to světlo, co jsem si tady hodil já. Ach jo. No nic, napijem se. Vidím aj, že budem potřebovat potřebu si udělat, tak jakoby se vykakat se budem potřebovat. Ježíš, pí to, fajn. Tak, už to máme hotové. Tak, je tu někde záchod? Není tady mísa? Není tady mísa, tak půjdem na kýbl. Počkej, kde je ten kýbl? Tak, půjdem na kýbl, tak. Či kde je ten kýbl, tak. A, dobře, tak jsem odkopl. Fajn, nevadí. Tak půjdem tady na ten kýbl. Tak, hezký. Jakoby, že jsme na kýbl. No. Tak, dělej. Vyprázdní se. To jsou krásné zvuky. Tak. Super. By bylo, tak ještě. Tady, hele, tu je jenom krev, jo, fajn. Hele, tak svoje, co vyčuráme? Já tu zkusím načurat do toho kýble. Jo, vodu. Vyčurali si, čuráme vodu. To je dobré. Když pijeme vodu, tak čuráme vodu. Když budem pít benzín, tak budem čurat benzín. To je dobré. Tak jo. Fajn. Pokračujeme teda v jízdě. Tady jsem viděl další nějakou budovu, jo, tam je nějaká budova. A hlavně by to bylo, chtělo aj najít nějakého toho Plymouta s tím tachometrem, abych měl ty kilometry v pořádku. Tak, tady asi teď nic nebude, to je jenom taková nějaká malá benzínka, hele, je tady kamoš. Je tady kamoš, ale nebudem se zdržovat, bo tam stejně nic není. Takže jedem dál. Takže jedeme dál. Hele, mlha začíná. Začíná nám tady konečně i to počasí trošku se měnit. Začíná nám mlha. Takže husté. Počasí teda fakt funguje. Proč mám kus kaktusu na autě? To asi bude tím, že jsem do něho naboural. Ale to je fajn. Ej, ta mlha, to je husté. Nic nevidím. Já nic nevidím, jak je tady ta mlha. To není moc dobré. Tak jsem zvědav potom na dešti, jak začne pršet, jak to bude vypadat. A hlavně na sníh jsem zvědavý. Tak, tady začala travička. Tak, jedem. Rožnou, no, světla moc nepomůžou v té mlze. Tak, jedem. Pokračujeme v jízdě. Hop. Sakra, to jsem nechtěl. Aby se mi to tak kouslo. Tak, super. Hej, fakt by mě zajímalo, proč to tak ten long drive zlobí.
jestli je to fakt tím, že bych potřeboval výkonnější počítač, nebo je to tím, jak je to v tom předběžném přístupu, nebo jakoby je to, nevím. Fakt nevím. Aspoň budu po chvíli bílé Vánoce. Ty si myslíš, že ten sníh vydrží do Vánoc? Rád bych, aby to vydrželo, kámo, dávám tomu týden. Dávám tomu týden a sníh bude pryč, nebo hele, třeba, já se vsadím, že třeba ten sníh, hej, tak to je hnusné počasí, ale... Žmarja, tak to je fakt... No, ale jo, světla trošku pomůžou. Já si myslím, že to... Třeba 14 dní to bude držet a třeba 2-3 dny před Vánocama ten sníh roztaje. Vůbec bych se nedívil, kdyby to drželo celý prosinec, ale třeba, já nevím, fakt třeba pár dní před Vánocema by byla obleva. Zítra aspoň u nás minus 14. Tak, světlo přiděláme zpátky. U nás ani nevím, kolik má být zítra. Kolik má být tady v Ostravě, to vůbec netuším. Hej, teď podle mobilu je v Ostravě minus 2. Zítra má být minus 7 a v pondělí minus 11. No tak ty vole. Podle toho, co mi tady říká iPhone, tak prý má být minus 11 v pondělí. To bude za... Fandíš porubě v hokeji? Hej, jo, fandím. Jo, vidíš, o tom hokeji jsem mluvil a o té porubě jsem nedomluvil. K tomu se hnedka vrátím, ještě něco mi upadlo. Ne, dobré, už mi nic neupadlo, akorát si tady musím vzít... Jo, kufr mi upadl. Tak, tak, super. Hned se k té porubě... Otevřít to, dej to do kufru, zavřít a jedem. O té porubě se do toho, tak se připravte na zítřejší maltu, omlatu od Zlína. Ne, dělám si srandu. ty, poruba je celkem jako, hej, i kdyby prohráli. Poruba je teď na koni, oni jsou první, že oni vedou tabulku a mají nějakých, myslím, 15 bodů náskok, nebo tak nějak. Nebo jako mají celkem dost bodů mají náskok na druhé místo, jakoby na to, aby se propadli na druhé místo. Takže to, no. Ale co se týče té poruby. Už vím, že já jsem právě věděl, že jsem o něčem chtěl, něco jsem chtěl doříct, ale nedořekl jsem to. Odbočil jsem od toho, jako každopádně, jako vždycky. Což je u mě zvykem. Takže poruba, já říkám, na porubu jsem chodil ještě před tím, jak byli v druhé lize, pak se teda dostali teďka do první ligy. No a jak já jsem se teďka přestěhoval zpátky do poruby, tak si říkám, fajn, od letošní sezony, že začnu chodit na porubu, bo já mám stadion, zimní stadion, kde hraje poruba, normálně kde hrává, tak ho mám asi 5 minut pěšky, takže říkám, fajn, začnu chodit na domácí zápasy a budu fajn, a když teda Vítkovicím se nedaří, a tak nebudu dávat také drahé, jakoby, nebudu dávat, vole, 2 kila nebo 250 za lístek, abych viděl to, jak se tam trápí na ledě, tak to radši dám o polovinu levnější lístek a budu se dívat na, a podívám se aspoň na pěkný hokej. Tady něco je, autobus? Ne, to není autobus, to je normálně tady. Je, zombík tam byl, fajn, ale nepotřebujeme zastavovat, máme všeho dost, takže jedeme dál. Tak bych se aspoň pojel na pěkný hokej, no jo, jenomže ten stadion, zimní stadion, kde má poruba domácí jakoby led, tak se rekonstruuje, takže během rekonstrukce oni hrajou v Kravařích, což je kousek za Ostravou. Na náhradním stadionu. A úplně časově mi to nevychází tam a hlavně jezdit až do těch Kravař se mi taky úplně nechce. Všechno je teď, když trošku tak nějak jako bojuju teďka s penězma, tak úplně, jo, kdyby byli tady v porubě, tak tam dojdu, zaplatím kilo za lístek a sem tam si na ten zápas zajdu, že? Nebo bych si koupil třeba pernamentku, a našetřeno to koupil pernamentku a chodil bych, no ale jezdit kvůli toho až do Kravař se mi úplně nechce, jo, takže, nebo spíš si to nějak teď asi nemůžu dovolit. Tak, co to, jak to přecvaklo to počasí. Takže teď na hokej prostě nechodím a
hlavně jak dělám ten přísměný provoz, tak jak mám odpolední, tak se na hokej nedostanu a to jo, takže je to také blbé, no. Takže pokud to, se, až se prostě Poruba přesune zpátky tady do Poruby, tak na ně začnu chodit. Koupím si permici a budu na ně chodit. Uvidím třeba, ale já nevím, kdy ten stadion má být hotový. Já mám pocit, že letošní sezónu budou celou sezónu hrát v Kravařích. Mám taky pocit, myslím si to, ale nejsem si úplně 100% jistý. Nemám o tom žádné informace, jak dlouho ta rekonstrukce má trvat, takže, ale víme, známe, jak to v Česku chodí, jak všechno trvá, že jo. Takže tak, mají velký náskok na Vsetí. Napravě nevím teďka, kdo je druhý. Snad se Zlín dostane aspoň na 6. místo. Hej, kamo, co se týče tabulky první ligy, tak úplně tak jako nemám přehled, kde je jaký tým. Já nemám hlavně přehled ani o to v extralize, kde je jaký tým. Jo, vím, že jsou první Pardubice, poslední je Mladá Boleslav, pak je Kladno, pak jsou Vítkovice. Jako od spodku, když to vezmu. Ale kdo je kde, jakože v tabulce, to fakt netuším. V extralize, natož v první lize. Nebo jak se to jmenuje ta první liga? VSM liga, že? To, nebo teda hovno, Chance liga. Šance liga, nebo tak nějak. Společně zápasy jste vyhráli letos vždy na nájezdy. Jako myslíš, Poruba Zlín? A nehrali náhodou se Zlínem teďka Chance liga, ano. Chance liga. Jak se to říká? Chance? Jako nebo šance? Protože někoho jsem slyšel říkat šance liga a přitom jakoby... Ano, Poruba Zlín. Hej, tak a jezdíš na výjezdy? Chodíš na hokej na Zlín? Jezdíš třeba aspoň na výjezdy? Že bys třeba... jestli pojedeš, jak bude hrát ze Zlín v Ostravě, v Porubě? Nebo respektive v Kravařích? Že bys se přijel podívat, takže bychom tam udělali menší nějaký srazík na hokej. Ne, jako příští rok, příští sezonu, pokud teda se Porubě bude dařit, nebo jakoby pokud se půjde Porubě dařit, i kdyby se Porubě nedařilo, ale co chci říct, příští rok bych na to měl být snad, doufám, finančně o trošičku líp, takže pokud už Poruba bude hrát zpátky v Porubě, na Sareze, na stadionu, tak si normálně na ferovku koupím dres, koupím si permici a budu na Porubu chodit. A možná na regionální zápasy, pokud mi to bude časové vycházet, že to bude třeba o víkendu, tak budu i jezdit. To znamená třeba, když budou hrát se Vsetínem, se Zlínem, já nevím co, ještě s Proskyjovem. Jo, takže bych tady třeba do těch 100, 100, 150 kilometrů na ty venkovní zápasy, že bych aj jezdil. Že bych se třeba, samozřejmě bych si nějak domluvil se třeba s nějakýma lidma, že bych jako nejezdil sám, že bych je vozil spolu na ten hokej a tak. Ale říkám, chci se zase zpátky oživit moje chození na hokej, bo já jsem dřív chodil na Vítkovice a chodil jsem na každý zápas, na úplně každý zápas jsem měl pernamentku, asi 3 sezony za sebou jsem chodil, ale to bylo tím, že za prvé pernamentka tehda stála 2500, dneska stojí 6,5, jo, mimochodem. A tam je zombik? Nebo tam není zombik? Není tu zombik. Já nevím, mám tu zastavovat? Ne, pojedeme dál, ještě máme... To turbo, když tak najdem někdy jindy, teď potřebuju hltat kilometry. Takže, přemýšlel jsem, že bych jel na výjezd do Kravař na poslední kolo. Jakoby na poslední kolo Poruba Zlín, nebo oni hrajou úplně poslední kolo spolu. Já totiž teď nevím, jak je ten rozpis těch zápasů. A hlavně záleží, jestli to je v týdnu nebo o víkendu a co budu mít za směnu, jo, to je prostě hodně důležité. Jo, poslední kolo Poruba Zlín. A kdy se to hraje? Kdy a co to je za den, prosím tě? Protože jestli je to v týdnu a já budu mít odpolední, tak bohužel se tam nedostanu. No, ale abych to dořekl, takže já jsem dřív na hokej chodil furt a chodil jsem na každý domácí zápas a v sezóně 2013-14, což je vlastně přesně 10 let zpátky, tak jsem, a to byla ještě Poruba v druhé lize, tak to já jsem normálně na Porubu taky chodil. Já jsem tam dokonce byl jsem se tam pak dal dokupy s kotlem, nebo kotel byl asi tam bylo 10-15 lidí nás tam bylo, co jsme chodili do kotle. A normálně jsme dělali, já jsem jim tam pomáhal jsem jim tam dělat ten,
Chorea jsem tam dělal s něma a prostě jezdili jsme na výjezdy, protože to se jezdilo tady jenom po Moravskoslezském kraji, že jo. Ty druhá liga je vlastně jenom, je ta západní, severní, východní, nebo tak jsou, že jsou čtyři části druhé ligy, no takže jsem jezdil, kam jsme to jezdili všude na výjezdy. Právě myslím, že do Zlína, do Vsetína se jezdilo. Ne, počkej, hovno, Zlín byl tehda v extralize. Beraň, počkej. PSG Zlín je v první lize. A jo? Teď vlastně Zlín už není v extralize. A už hodně dlouho. A teď Zlín byl dlouho v extralize. Teď si tak uvědomuju. Sobota 21. v 16.00 za pas Poruba Zlín. Hej, tak je to sobota? Tak to bych mohl, to bych se tam mohl dostat. To bych se tam mohl dostat. 42 let. Co 42 let? Počkej, Zlín není 42 let. Jakože tam byl v extralize 42 let, nebo že... Ne, já spíš přemýšlím, kdy 42 byli v extralize, jo tak. No a v kterém roce spadli dolů? A hlavně, jako co se tam stalo? Co se stalo, že jim, že... Já jako říkám, jak jsem byl mimo Ostravu, jak jsem byl v tom Vyhlavě a v Brně, tak jsem hokej úplně přestal sledovat a přestal jsem sledovat i ten pohyb těch týmů, takže tak. Sezona 21-22 se stoupili. Takže loňskou sezonu. Ne, předloňskou. 21-22, takže předloňskou. 22-23, teď je 23-24. Sezona. Protože oni jsou dva roky. A ne se dostat zpátky, co loni hráli už Champions League a vyhráli ji. Ale do baráže, ale baráž očividně nevyhráli. Vyspadlo světlo, že? Já jsem to viděl, jak mi to světlo upadlo. Počkej, tak jsem to odbrzdil, tak Champions League, ale baráž nevyhráli, jak jsem tak, kam to světlo upadlo. Baráž s Kladnem prohráli, no. No jo, no, to světlo asi takhle ve tmě nenajdu, je? Nebo tady? Ne, tady je, už jsem ho našel. No, tak já jsem zvědav, já jsem si z toho dělal na Facebooku, jak zase Vítkovice prohráli, ne? Tak já jsem si z toho dělal prdel, že by byla zajímavá baráž Poruba Vítkovice, hej, jestli by se k tomuhle, jako já vím, že to se asi nestane, protože Vítkovice podle mě do baráže nespadnou, že oni se tak udrží tak na tom 12. 13. místě, jako jo, že letos prostě neskončí poslední, ale budou někde na spodku, podle mě ani do playoff se nedostanou, možná před kolo, ale do playoff se letos určitě nedostanou, s kým nepočítám, do baráže je ale strašná věc, proč? Já si myslím, že prostě v pohodě, jakmile ten úplně v pohodě, jak se střídá, jako ono se mluvilo o uzavření extraligy, ale že by se jako extraliga zavřela, ale já si myslím, že je lepší takhle, když se to ty týmy prostě, jakmile ten tým prostě je dobrý, já bych třeba Porubu moc rád viděl v extralize a právě vidět, jako sice Ostrava asi nemá úplně asi peníze na to dotovat dva extraligové kluby, no ale to, já do toho takhle nevidím, takže nevím, ale spíš asi větší jsou ty sponzory. A hnedka na ten komentář ti odpovím, já jenom teda dořeknu myšlenku, takže já si myslím, jakoby, že ano, Porubu bych moc rád viděl v extralize. Sice nevím, jestli, jako oni jsou sice na špičce, to je něco podobné jak s Jihlavou tehda. Jihlava taky se držela na špičce první ligy, vyhrála baráž, dostala se do extraligy, no ale v extralize se držela na spodku tabulky. Takže podle mě tým, co kraluje, to samé s Kladnem, tým, co kraluje první lize, tak v extralize je vždycky na spodku tabulky. Takže asi tak. Takže mám pocit, že Poruba by měla ten samý problém. Ale bylo by to fajn tam aspoň jednu sezonu vidět a chodit a vidět prostě derby Vítkovice Poruba. A já bych se úplně nejvíc smál, kdyby ta Poruba těm Vítkovicím vždycky naklepala prdel, hej. To bych se tak strašně smál. Skoro každá liga má poslední místo sestupové, jen Tipsport extraliga má poslední místě baráž. No ale jo, takhle, jako, že se automaticky, že se nehrálo o extraligu, že automaticky poslední sestoupil a první z první ligy šel nahoru.